Děkuji za odběr a like. Další informace a odkazy najdete v popisku videa. Zdravím všechny posluchače a srdečně vás vítám u dnešních výkladů. Úplně první, co bych k tomu chtěla říct, že výklady tedy jsou pojímány z mé strany jako dušičkový speciál a budou tedy zaměřeny na rodové linie mužů a žen, to znamená na vzkazy a poselství z té druhé strany od našich předků. A to tedy nejen od předků, kteří mohli z našich životů odejít nedávno, ale třeba i od předků, kteří již nejsou s námi 50, 100, 200, 300, 400 let a více. Navíc tyto výklady nebudou situovány pouze teď na to dušičkové období, protože vlastně tento čas nebo toto období, já bych řekla, že tedy bude běžet po celý měsíc listopad, protože i třeba 11. listopadu a tam máme svátek nebo na vzpomínku na všechny veterány, to znamená na oběti dvou světových válek, ale já bych to brala vůbec na všechny, kteří tedy bojovali za vlast, za národ, za svobodu. A to tedy i ti, kteří tedy bojovali několik set let tedy naspátek. No a výklad tedy bude starotu duchů, plus vám k tomu přidám vždycky dvě karty z kuchyně čarodejnice, aby nám ten celkový výklad nebo ty vzkazy a ta poselství ještě doplnil. Výklady budou obecné, to znamená, že nemusí tedy souznit absolutně se všemi. Navíc budou tedy rozděleny ty rodové linie mužů a žen ještě do tří samostatných videí, protože každý ten jeden výklad může být obsáhlejší, aby to video potom nemělo 2 hodiny. A vy si tam můžete vyhledat různá ta poselství a vzkazy, protože nikdo z nás nemá jenom jednoho předka, ale máme jich několik, jak mužů, tak žen. Takže si tam každý může najít to, co bude chtít. No a co bych vám ještě tak k tomu řekla? Já si myslím, že to asi bude všechno. No a pojďme se tedy postupně podívat na ty výklady. Ve třetím výkladu z rodových linií mužů nám opět ty energie přinesly, tedy z toho tarotu duchů, a to 6 karet. První je karta Velké arkány vůz, druhá je 2 mincí, třetí je 4 mincí a pátá je opět Velká arkána 2 velekněžka, což je 1 z ochranných karet. A pak tu máme opět Velkou arkánu, což je karta mírnosti. A ta poslední 6. je Král holí. Z těch doplňkových karet z kuchyně čarodějky nebo čarodejnice tu máme Aloe Vera, což je tedy jemnost nebo sklidnění, uklidnění. A med, tady je tedy napsáno ambrózia, ale ve své podstatě je to pokrm nebo nápoj bohu. Tak se pojďme na ten výklad podívat. A celkově tady z toho výkladu nebudu specifikovat ty muže nebo ty muže z těch rodových linií, co jsou již tedy na té druhé straně, protože to obecně zahrnuje všechny ostatní muže. Není
tady ani, nebo nemůžu vám víc specifikovat ani třeba jejich skon nebo jakým způsobem mohli skonat. Je to tedy bráno obecně od všech ostatních mužů, kteří jsou tedy již na té druhé straně. No a ty vzkazy a poselství úplně první, co bych vám tu chtěla sdělit nebo vzkázat, je, pokud se rozhodujete nebo stojíte před rozhodnutím nebo máte více možností na výběr nebo máte dva muže na výběr nebo dvě ženy na výběr, měli byste svým způsobem, a je to tak možná, že to bude divně znít, sázet na jistotu. Nevím, z jakého důvodu ten vzkaz nebo to poselství tady tak je, ale prostě máte sázet na nějakou jistotu. Nevím, je to, musíte se na tu svoji situaci podívat. Ale netýká se to jen vztahu, samozřejmě týká se to celkově absolutně všeho. Takže sázet na tu jistotu. V tomto období zní také další vzkaz, že byste měli se soustředit na to, abyste byli nějakým způsobem zabezpečeni. A to ať již finančně, ať již co se týká bydlení, práce, vztahu, prostě celkově všeho, byste se především měli soustředit na to, co vám bude přinášet nějaké pevné základy, na čem můžete stavět, z čeho můžete čerpat, nebo na koho se můžete obracet. To znamená třeba i vztahy, přátelství nebo jiné kamarádské vazby, že když by byl eventuálně nějaký problém nebo nějaká potřeba něčeho, tak se opravdu obracet pouze na ty, na které se můžete spolehnout. Jsou tu některé věci, které se pohnou dopředu, které se najednou buď teda nějakým způsobem vyrojí, nebo se začnou sami řešit, nebo bude potřeba se zaměřit na to, aby jsme některé věci, vztahy, cokoliv zase obecně začali tlačit nebo začali posouvat směrem k cíli. Ovšem, mnozí z nás se budou velice rozhodovat, co je správně a co není. A opět by člověk měl tady dát na některé jakoby, no, rady z hůry, nebo chcete-li z té druhé strany, a to především rozumně uvažovat. Ono se to lehce říká, ale je tady dělej všechno, všeho s mírou, nebo rozmysli si všechno dvakrát, nebo zvažuj, přemýšlej, než něco uděláš. Tady ten král holí, ten je takový energický, ale rozvážný, je to král. Není tady přebytek toho, abyste něco dělali neuváženě nebo zbrkle, protože by se vám to nemuselo vyplatit. Ale věřte tomu, že budete dobře vedeni, protože je tady ta velekněžka, což je tedy ochranná karta. A ono vás to celkově buď nějakými indiciemi, nějakými znameními nebo nějakým hlasem intuice vás to velice dobře navede na cestu, na kterou máte být vedeni. Ten vůz
je pohyb vpřed, je něco, se možná může udít velice rychle. Může to být až tak jako překvapující, pro některé, tedy ne pro všechny. A právě to bude mít za následek, že někteří najednou nebudou si jisti, jestli ten krok, ke kterému se budou muset rozhodnout nebo ke kterému se budou muset teda chystat nebo bude před nimi, protože tam nebude vyhnutí, tam prostě buď to člověk vykročí nebo zůstane stát, ale bude tam to, že když vykročí, zase tam bude několik cest, které si vy budete, z kterých si vy budete moci vybrat. A to mnohým může přinášet problémy, protože zase budou někteří z vás, kteří budou mít to svoje zázemí a to své jisté a najednou jim přijde do cesty něco, s čím absolutně nepočítali. Ve vztazích to mohou být další partneři. To tady určitě je, že některým zadaným mohou přijít nebo mohou vznikat ty manželské trojuhelníky. A pak budou stát samozřejmě před nějakým rozhodnutím na počátku vůbec, jestli něco takového mají udělat. Celkově ale jinak by jsme se, opět je tu to poselství, měli soustředit na nějaký duchovní růst, na zbavování se nějakých zažitých vzorců chování. Je tady ten med, což je tedy pokrm nebo nápoj bohů. Je to ta sladkost, je to ta zlatavá tekutina, z které naši předci teda dělali medovinu, opojný. Tudíž nejen to poselství, že tedy je tam něco tedy z té hůry, včetně tedy té ochrany, ale také to, že mohou přicházet opět situace, lidé, partneři, z kterých můžeme být opojeni, ale my bychom měli používat hlavně zdravý rozum. Přistupovat k tomu s nějakým odstupem, s nějakou rozvahou, přemýšlet, protože ne všichni mohou být takoví, jak se na první pohled jeví. A je jedno, jestli to budou partneři, lidé nebo cokoliv jiného. Může tam být taková ta záludnost, že něco se nám může zdát velice přitažlivé, velice to, co by nám ukonejšilo naše trápení nebo pohladilo, aby nás po duši, ale může se zatím skrývat taková zákeřnost, až bych řekla, která nás v konečném výsledku může velice zranit. Nechci strašit, nebo nechci tady dávat nějaké negace, ale někteří mohou, nebo může jim přijít do cesty něco takového, takže ta ostražitost, ta rozvaha, ta předjímání někdy je prostě v tuto chvíli, nebo bude v tom dohledném čase zase ty 2-3 měsíce tedy na místě. A může se klidně jednat o práci, o finanční investice, o větší vydávání peněz, je prostě dobré v tuto chvíli nebo v tento čas nebo ten, který přijde, tak velice dobře přemýšlet a kalkulovat, ne o tom, že by se měli někteří z vás stát lakomci, to ne, ale nebude prostě na zbyt. A to je jedno čeho.
hlavně tedy těch peněz. A vzhledem k té době už vůbec možná proto všechna ta poselství, která z těch 6 výkladů tedy se nějakým způsobem prolínají. Ta aloe vera celkově jako rostlina, je to vlastně sklidnění nebo je to uklidňující, ona z větší části funguje na spoustu neduhů a v magii se používá tedy především k ochraně. To vlastně koresponduje s tím výkladem nebo s těmi poselstvími a s těmi vzkazy z té druhé strany, že by jsme v některých věcech prostě nebo směrech u lidí měli být ostražití. Měli bychom se taky, tedy někteří z nás, mírnit v některých věcech. Tak, jak někteří si mají dávat pozor na větší vydání nebo na lidi, tak zase budou mezi námi tací, kteří by neměli až tak lpět na tom, co mají. Protože, jak se říká, nikdo z nás si to do hrobu nevezme. A někdy by mělo to duchovní nějaké zrání nebo duchovní vhled nebo vůbec to, co je nad tím fyzičném a materiálném, převládat někdy o trochu více než jenom prostě ten materialismus. To ukotvení se v tom fyzickém světě a dávání na první místo majetek a peníze. A je to v našich životech důležité proto, aby jsme nějakým způsobem tedy měli ten sladký život, jako ten med nebo ta medovina, ale to neznamená, že nám to v konečném důsledku přináší to štěstí, to, co nás může naplňovat. Takže celkově toto poselství nebo ty vzkazy jsou hlavně o tom, že přijde čas, kdy spousta, ne všichni, se budeme muset nebo budeme stát před rozhodnutím. A to, jak se rozhodneme, bude záležet pouze na každém z nás. A pokud budeme stát před tím rozhodnutím, my se tomu rozhodnutí totiž nějakým způsobem nevyhneme. Já tady nevidím, co bude do toho budoucna, ale jenom, že mnozí z nás, ne-li všichni, budeme stát před rozhodnutím. Bude záležet na tom, kdo a jak se rozhodne. Spousta lidí se bude rozhodovat na základě materiálna. To znamená, že dá přednost materialismu nebo té hmotě jako takové před těmi vyššími úmysly nebo vyššími vhledy nebo to, co bude přecházet. A tak asi zřejmě děj se vůle Boží. Já tady nevidím dál, co bude. Já doufám, že všechno dopadne dobře, protože je tu ta velekněžka, což je tedy celkově ochranná karta, ale opravdu bude záležet na rozhodnutí každého. Nevím, čeho konkrétně se to týká, jen že ta rozhodnutí nebo to rozhodnutí přijde. Takže já bych všem popřála krásné vůbec to dušičkové období, i když tyto poslední výklady byly spožděné trochu, protože jsem tady měla nějaké takové okolnosti, které mi nedovolily to provést tedy dříve.
ten listopad se ponese v celém tomto duchu a vlastně na to dušičkové období. Nevím, proč má to být celý listopad, tak to já to vnímám z té druhé strany. Takže budeme mít dostatek času na přemýšlení, na rozvahu a pak nám na to bude vlastně navazovat to adventní období a ty Vánoce. Tam nám nastane čas hodnocení. K tomu já samozřejmě zas budu přidávat nějaké ty výklady, ale jinak vám teď momentálně popřeji krásný listopad, mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího výkladu. Naschledanou.